Ahoj, jsem Lukáš, opět vás zdravím z cestujklasikou.cz. Dneska mám pro vás první takovou malou exkurzi do naší prostějovské prostory a hlavně upoutávku na další bombu, kterou pro vás chystám. Protože nás strašně baví kolektorsky zajímavý a specifický stroje, tak pro vás připravuju to, čemu říkáme interně prvomodelový balíček a je to další špecie, kterou nikde jinde nekoupíte. Bude to soubor těchto tří strojů, které vidíte za mnou ve videu. Je to úplně raná Špra 1203, originál Hasič, pak je tam stovka ze 70. roku a úplně za mnou je prvomodelový Erko. Někteří z vás už si všimli stovky v inzerci, tu ale zastavujeme a tím máme do tohohle balíčku. A současně některý z vás i tuší, že jsem před nějakou dobou vydražil to Erko, co stojí úplně vzadu. To Aero je úplná bomba, protože je registrovaný do provozu 17. ledna 1971. Je to teda úplně jedna z těch prvních. Takže si přátelé rozhodně přihlašte odběr tohohle YouTube kanálu, ať vám neutečou nejenom další videa ohledně prvomodelového balíčku, ale i současně okolo další naší práce a rozhodně se máte na co těšit. Lajkněte si Facebook náš cestujklasikou.cz, ať vám nic neuteče, ať vidíte i spoustu fotek a dalších informací nejenom k této kouzelné věci. A hlavně nezapomínejte, co znamená, když se řekne cestuj klasikou. Zdarec! A pokud jsem se vám už teďka trefil do vkusu, protože je vám jasný, že nikde jinde nic podobného nekoupíte, tak klidně rovnou volejte 607-933-513, je to telefon rovnou na mě. Řekneme si k těm autákům víc, domluvíme se, kdy se můžete přijet za náma do Prostějova podívat a vymyslíme cestu, jak můžete mít ve vlastní sbírce tyhle tři unikátní stroje. Mějte se krásně, cestujte klasikou. Zdarec!